trojice koní připravena v boxech. Následuje s dvojkou Believe Sky s Davidem Liškou. Číslem 6 k boxům Aistina s Petrem Foretem. Believe Sky už také v boxech a zbývá dvojice číslo 3 Heather McLeod a číslo 5 Inovace. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl závěrečný devátý dostih dnešního programu cena Derby klubu Prah, cena čtvrté kategorie na 2400 metrů odstartován. Do čela dostihu přechází Rabbit Idaho pod Michalem Demem. Na druhé pozici začíná dostih na bariéře Kraša a vedlení ve druhé stopě brzděná Lalabidy. Na čtvrté pozici pak následuje Aistina, pátá je Inovace, šestá Heather McLeod a pole uzavírá Believe Sky. Sedmička aktérů našla pozice před prvním ostřejším obloukem 2 kilometry do cíle dnešního závěrečného devátého dostihu ceny Derby klubu Prah a na špici pracuje do všech tří dostihů trojkoruny hlášený Rabbit Idaho ze stáje Rabbit Trhový Štěpánov s jockeyem Michalem Demem. Za ním na druhé pozici vybíhá na protilehlou rovinu do Oaks podle přihlášek mířící Lulabidy, kterou v dostihu vede Prostaj, Naděžda Rydlová, jockey Adam Florian, 1600 metrů do cíle. Třetí pozice na bariéře patří favoritce Kraše ze stáje Stanislav Kudáček pod Jiřinou Andrésovou, ale vedle Kraši se teď na třetí pozici posunula místní novická Aistina z dostihové stáje Kompresory Kopřiva pod jockeyem Petrem Foretem. Za Krašou pak na páté pozici cválá Heather McLeod, zástupkyně stáje Rustical HC v sedle Lucie Fialová, vedle Heather McLeod je tam na šesté pozici Inovace, zástupkyně stáje Next Blue v sedle jockey Jiří Palík a sedmičku aktérů uzavírá v polovině dostihu Believe Sky, reprezentant stáje doktorky Evině Slaníkové v sedle jockey David Liška. Aktéři míří kilometr před cílem do lahovického oblouku stále za vedení Rabbit Idaho, reprezentanta stáje Rabbit Trhový Štěpánov, za ním na druhé pozici teď Aistina, třetí následuje 800 metrů před cílem Lulabidy, dále pak na bariéře čtvrtá Kraša, vedlení pátá Inovace, ta se tedy posunula z původní šesté pozice, na té zůstává Heather McLeod a pole stále uzavírá Believe Sky. Koně točí do finiše posledních 600 metrů ceny Derby klubu Prah závěrečného dostihu dnešního dne. Na špici dostihu Rabbit Idaho, za ním středem dráhy druhá Aistina, vnějškem třetí Inovace, dále potom na čtvrté pozici Lulabidy, ta se teď ale posunula dopředu, vnitřní stopu má volnou Kraša, z vnějšku s tom může zkusit Believe Sky. Posledních 300 metrů do cíle Rabbit Idaho v čele, Kraša se posunula na druhé místo, na třetí pozici je tam pak útok Lulabidy. Posledních 50 metrů do cíle Rabbit Idaho je v čele, ale Kraša má silný finish stejně jako Lulabidy a rovněž Inovace. Kdo to nakonec bude? Rabbit Idaho zvítězí těsně před vyrovnanou trojicí Inovace, Kraša a Lulabidy. Na pátém místě by to pak měl být Believe Sky, ale i tam to bylo těsné. Viděli jsme závěrečný devátý dostih dnešního dne cenu Derby klubu Prah, kterou zatím neoficiálně vyhrál kůň číslo 7 Rabbit Idaho ze stáje Rabbit Trhový Štěpánov s jockeyem Michalem Demem. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli devátého dostihu. První místo číslo 7 Rabbit Idaho, druhé místo číslo 5 Inovace,
třetí místo číslo 1 Kraša, čtvrté místo číslo 4 Lullaby a páté místo číslo 2 Billy Sky.